Odborná škola výroby a služeb v Plzni na Vejprnické oslavila v uplynulých dnech 40. výročí od svého založení. Tuto příležitost jsme využili zároveň i k prezentaci školy. Prakticky udělali jsme dvě velké oslavy. Jedna byla hlavně pro zaměstnance a pro bývalé zaměstnance školy a dnešní den slavíme společně se žáky. Den byl udělán jako projektový a prakticky všechny obory měly možnost prezentovat svoji práci před veřejností. Odbornou školu čeká určitě ještě dalších 40 let, protože o její obory je zájem a po absolventech velká poptávka. O školu je velký zájem uchazečů o vzdělávání. V současné době máme plnou kapacitu této školy a tato škola je také velmi pěkně vybavená. Podařilo se tady zřídit řadu moderních učeben právě s moderním vybavením, takže to jsme jakoby velice rádi a určitě přeji dalších krásných 40 let této škole, hlavně úspěšných. Jaké obory se tu vlastně vyučují a co mohou absolventi nabídnout za dovednosti? Škola nabízí 7 oborů, jsou to obory jak technické, tak obory službové. Z technických oborů nabízíme elektromontážní práce a strojírenské práce a ze službových oborů jsou to pečovatelské služby a prodavačské práce a pak gastronomické obory, obor kuchařské práce a cukrářské práce a zahradnické práce. Výrobků a služeb tradičně využívá i Plzeňský krajský úřad, když například občerstvení na jejich akcích zajišťují právě zdejší žáci. Poděkovat za to a popřát k výročí tak přišel i hejtman. Tak většinou se u těch 40 přeje minimálně ještě jednou tolik a já bych minimálně přál škole, aby dokázala udělat ten obrovský pokrok, který v posledních letech se podařil, ať jsou to rekonstrukce vlastně jednotlivých prostor, ať už je to nová tělocvičná, nová posilovna, ať už je to zázemí, které je poskytováno cukrářům, kuchařům, tak aby se jim dařilo a především, aby zde studenti a rodiče studentů byli spokojeni. Tato škola nám také vlastně jako pomáhá při našich soutěžích, protože i když děláme robotické soutěže, tak vždycky tím důležitým zpestřením je občerstvení, které nám právě připravuje tato škola. Žáci i pedagogové jsou prostě velice šikovní a to občerstvení je vždycky prostě všechny velice zaujme.